Poslední dobou jsme při prozkoumávání vesmíru cestovali opravdu hodně daleko a dostali jsme se řádově tisíce, miliony a nebo i miliardy světelných let daleko. V tomto filmu ale poletíme do vzdálenosti pouze 4,3 světelné roky do trojhvězdné soustavy Alpha Centauri, do nejbližší hvězdné soustavy ke sluneční soustavě. Alpha Centauri je, jak už její název napovídá, nejjasnější hvězda v souhvězdí Kentaura. Souhvězdí Kentaura se nachází na jižní obloze a z Česka je pozorovatelná opravdu hodně malá část. Alpha Centauri z Česka pozorovatelná není, což je velká škoda, protože po hvězdách Sirius a Canopus se jedná o třetí nejjasnější hvězdu na noční obloze. To nám ale v žádném případě nezabrání v tom, k této soustavě doletět a pořádně ji prozkoumat. No já už se nemůžu dočkat. Jak jsme už říkali předtím, tak Alpha Centauri je trojhvězdný systém, který ale při pohledu ze Země pouhým okem vypadá jako jedna jediná hvězda. Tady tyto dvě hvězdy se jmenují Alpha Centauri A a B a obíhají okolo sebe po excentrické oběžné dráze. Někdy se jim říká i Rigel Centaurus a Tolimana. V nejbližším bodě se od sebe nacházejí ve vzdálenosti 11 astronomických jednotek neboli vzdálenosti Země od Slunce. V nejvzdálenějším bodě se nachází ve vzdálenosti 36 astronomických jednotek a okolo sebe oběhnou jednou za 79 let. A okolo těchto hvězd ještě ve vzdálenosti 13 000 astronomických jednotek obíhá hvězda Proxima Centauri. Proxima se jmenuje, protože slovo proximita znamená blízkost a jedná se o nejbližší hvězdu ke Slunci. Oproti těmto dvěma je mnohem tmavší a ze Země je vidět pouze při pohledu do dalekohledu. Jeden oběh jí trvá až 550 tisíc let. Teď už se ale podíváme na nějaké ty planety a začneme jak jinak než tou nejbližší Proxima Centauri, protože okolo ní oběhají až tři planety, což je v tomto systému nejvíce. Tak a jsme tady, no a zrovna na mě vyšla plynná planeta. Ale zase na druhou stranu vypadá docela hezky. Nejvíc se mně ale líbí ty její prstence. Když se podíváme na její známé parametry, tak její hmotnost dosahuje 6 až 8 zemí, což z ní dělá exoplanetu typu mini Neptun. Od své hvězdy se nachází 1,5 astronomických jednotek a oběhne okolo ní jednou za něco přes 5 let. Kvůli nízké teplotě Proximy Centauri je ale velmi chladná a její povrchová teplota dosahuje minus 234 stupňů Celsia, což je fakt velká zima. Tak a na další planetu se podívám já. Jak si můžete všimnout, tak ostatní dvě planety jsou už mnohem blíž. Protože má pevný povrch a je o něco těžší než Země, tak patří do kategorie exoplanet nazývaných superzemě. Je asi o 10% větší než Země a zhruba o čtvrtinu těžší. Zatím se ale neví, jestli má atmosféru. Pokud by žádnou atmosféru neměla, tak její povrchová teplota by byla minus 39 stupňů Celsia. Pokud ale má atmosféru podobnou té zemské, tak její teplota by byla už jenom minus 6 stupňů Celsia. To je sice pořád o 21 stupňů Celsia méně než na Zemi, ale pořád by se tady žít dalo. Tak a na tu další exoplanetu jdu já. Tato exoplaneta se k Proximě Centauri nachází nejblíže a je tedy i nejteplejší. I kdyby neměla atmosféru, tak její povrchová teplota by byla 87 stupňů Celsia, což je pro nás už moc horko. Tato planeta je asi o pětinu menší než Země a její hmotnost je až čtyřikrát menší, takže je v tomto systému ze všech nejmenší. I přesto je ale pořád větší než planety Mars a Merkur a těžší než tyto dvě planety dohromady. Tak a já se jdu podívat k té hvězdě. Jak jsme už řekli, tak Proxima Centauri je nejbližší hvězda ke Slunci, vzdálená pouze 4,25 světelných let. Co se týká jejich vlastností, tak se jedná o hvězdu typu červený trpaslík, takže své palivo spaluje ze všech typů hvězd nejpomaleji a má také velmi nízkou povrchovou teplotu 2800 stupňů Celsia. To ale na druhou stranu znamená, že červení trpaslíci mají velmi dlouhou životnost a své palivo vyčerpají až za 10 bilionů let, což je až tisíckrát delší doba než životnost našeho Slunce. Co je na Proximě Centauri dobré, je i to, že na rozdíl od ostatních červených trpaslíků je velmi klidná a nedochází na ní k erupcím tak často jako na ostatních.
Nicméně je stále mnohem aktivnější než Slunce. Okolo Proximy Centauri také byly objeveny celkem 3 pásy asteroidů. Ten nejbližší se nachází ve vzdálenosti 0,4 astronomických jednotek od hvězdy, prostřední je rozprostřený ve vzdálenosti od 1 do 4 astronomických jednotek, takže v něm obíhá i planeta Proxima Centauri C, a nakonec ve vzdálenosti 30 astronomických jednotek se nachází ten poslední. Od Proximy Centauri se nachází v podobné vzdálenosti jako Kuiperův pás od Slunce. Takže soustavu Proximy Centauri jsme už prozkoumali a teď je čas se podívat na ty další dvě hvězdy. Obě dvě to jsou hvězdy typu žlutý trpaslík, což je i naše Slunce. Alpha Centauri A neboli Rigel Centaurus je asi o 22% větší než Slunce a o polovinu jasnější, zatímco Alpha Centauri B neboli Toliman je o 14% menší a o polovinu tmavší. I přesto, že jsou dvojhvězdy většinou zobrazované jako že jsou velmi těsně u sebe, tak většinou, jako i v tomto případě, jsou od sebe mnohem dále. Jak jsme říkali, tak se od sebe nachází 11 až 36 astronomických jednotek a okolo sebe oběhnou za 79 let. U obou hvězd byla objevena jedna planeta, i když zatím nebylo potvrzeno, jestli skutečně existují. Jako první se podíváme na planetu Alpha Centauri BB neboli Toliman B. Jak bylo řečeno, tak pořád není potvrzené, jestli tady ta planeta skutečně existuje. Pokud ano, tak i tak by se na ní žít rozhodně nedalo. Je sice jenom o 13% těžší a o 14% menší než Země, ale její hlavní problém je to, jak blízko obíhá. Okolo hvězdy, která je podobná Slunci, obíhá až 20krát blíže než Země a její povrchová teplota tedy přesahuje hodnotu 1500 stupňů Celsia, což se podobá teplotě ve vysoké peci anebo teplotě lávy. To, jestli má měsíce nebo ne, se neví, ale kvůli blízkosti ke hvězdě je to vysoce nepravděpodobné. Tak a teď se podíváme na Alfu Centauri AB neboli Rigel Centaurus B. Podobně jako Toliman B, tak ani Rigel Centaurus B zatím není potvrzená, jestli skutečně existuje. Pokud ale skutečně existuje, tak její velikost je velmi hrubě odhadnutá na 3,3 až 7 zemí a je 9 až 35 krát těžší než Země, takže se jedná o plynou planetu podobnou Neptunu nebo Jupiteru. To ale neznamená, že u této hvězdy není možná existence života. Ne sice přímo na této planetě, ale na jejich měsících. Planeta totiž obíhá ve vzdálenosti 1,1 astronomických jednotek od hvězdy a rok na ní trvá 360 dní. Jestli okolo ní obíhají měsíce nebo ne, se neví, ale pokud ano, tak je možné, že by se na nich nacházely ideální podmínky pro vznik života. Jak jsme ale říkali, tak to není jisté. Na závěr si řekneme to, že díky své blízkosti k Zemi bude Proxima Centauri pravděpodobně první hvězdná soustava, ke které doletí nějaká kosmická sonda a poskytne nám o ní detailnější informace, ale za našeho života asi ne.